asi kromě první třetiny, kde to nebylo úplně ideální, tak můžeme být spokojení, že jsme produktivní a ten zápas jsme si pak pohlídali, a takže jsme spokojení. Litvínov je nejhůře střílejícím týmem soutěže. S čím jste do toho utkání šli? Chtěli jste jim střelit rychlé branky a převzít iniciativu? Tak dá se to tak říct. To, že střílí málo branek, jsem vůbec nevěděl. Teda bylo hodně nepříjemné, musím říct. A už poslední dobou šli nahoru a je to vidět. Dobře k nám přistupovali. Byli, řeknu, celkem silní na puku. Nebylo zejména v té první třetině lehký udržet se v jejich pásmu. A asi tím, no, byli nepříjemní. Vy jste střelil třetí branku, jak tam branka vypadala? Tak byla v útočném pásmu, to posunul za bránu, já jsem si puk podržel jednoho hráče na zádech, vlastně Rachna sjížděl ze zhora, tak jsem mu to přenechal, on mě pak výborně našel a já jsem to trefil už. Kromě té obdržený parádní zápas, i když měli jsme tam hluchý momenty, kdy nás Slitino přehrával, ale musím říct, že jsme rádi, že jsme vyhráli takovýmhle výsledkem a ještě doma poslední zápas v tomto roce, takže jsme samozřejmě rádi, že ty tři body zůstaly tady doma. Vy jste poslední utkání odehráli na Kladně, bylo Kladno podobným soupeřem jako Litvínov? Bylo to velmi těžký utkání, musím říct, že stalo nám se hodně sil a jsme rádi, že jsme i v tom Kladně jsme zabrali tu třetí, i když ty dvě třetí od nás nebyly ideální, hráli jsme opravdu špatně a až ta třetí jsme se kousali, šli jsme jako jeden tým a zachránili jsme tam ten bod, ale dneska to bylo podobné utkání, velmi těžké, ale v opačném provedení, že jsme ty dva, tu první třetinu vyhráli a pak jsme to hlídali, i když ty problémy jsme tam měli, ale zaplať pánu za to, že ty body tady zůstaly. Jsem nadšený, když tady je plná hala, když koukám a ty lidi jsou až u stropu, takže moc jim děkuju a přeju krásný nový rok.